případě nepozvednutí výzev se vystavujete zákroku policie České republiky s použitím donucovacích prostředků v důsledku vašeho protiprávního jednání a dalšímu postihu v rámci zákonných norem. Ano! Přesně! Policie České republiky vás jménem zákona dodržování zákonu České republiky a zákonných norem. Vy je taky rozdržujte! Pokynu policistů v případě neuposlechnutí výzev se vystavujete zákrok policie České republiky s použitím donucovacích prostředků v důsledku vašeho protiprávního jednání a dalšímu postihu v rámci zákonných norem. Oni budou rozdávat podlehy. Pánové, vyčistěte to tady. Už to na chodník, jo? Všichni na chodník, jo? Co na chodníku? Hoši, můžete se jenom zeptat? Černý živnostník, co si máme dělat? No, váš názor, to by mě taky zajímalo. Tady černý živnostník čeká tady na lidi, předírá hotovost, kde má živnost. To je trestný čin, ne? To je trestný čin, ne? Přece tady, u nás v České republice. Paní, jste antikonflikt, můžu vás poprosit, tady je... ...dodržování zákonů České republiky a zákonných norem. Tak co s ním máme teď dělat? V případě neuposlechnutí výzev se vystavujete zákroku policie České republiky s použitím donucovacích prostředků v důsledku vašeho protiprávního jednání a dalšímu postihu v rámci zákonných norem. Slyšíte, co říká? Co říká? Že se má dbát a dodržovat zákony České republiky. Policie České republiky vás jménem zákona vyzývá k dodržování zákonů České republiky a zákonných norem. A proto jsme tady, kdy oni cvíli. To mají dodržovat oni tady to, zákonní normy. V případě neuposlechnutí výzev se vystavujete zákon policie České republiky s použitím donucovacích prostředků. To je fakt vrchol. Tohle chceme jenom, ať někdo vyřeší a jdeme pryč. Tak ať to nikdo vyřeší. Oni taky nedodržují zákony. Nedodržování zákonů. My jsme dodržovali zákon. Nejenom někdo. Aby jste na to dohlíželi. Vy dohlížíte na nás. Řešit se to. Oni se vězdí denně. Denně za hodinu 80 aut. My jsme v klidu. My jsme v klidu jenom na to upozorňujeme. Že... To jsme úplně klidu, když lepíme jenom samolepky. Takže doma nemám dát co dětem. Tak co? Jste v klidu? Franci, zapálej auto. My to neděláme takové věci. To bereme v klidu. To řešíme samé to. Proč to neřeší ten váš kolega tamhle? Jaká nová? Nelegální? Tři roky, to není novýho. To nic není novýho. Kam jdou ty peníze? To chcípneme hlady, jak to bude zákoně. Jak to neprošlo? Jdete na ministerstvo dopravy. My jsme tam byli. A myslíte, že tady tímhle pením jako něco... To je to forma protestu. To je to forma protestu, jenom tady stojíme a nic... Se mi na sebe upozorní, prostě já s tím ráda něco dělá, to přece není normální. Já vás tady nebudu lámat do nějaký pátě a půjdat vás, jak to asi... Takže takový únik pro Českou republiku, když vůbec neplatí daně, to nikomu nevadí? Nebo já nevím, já nedám daňový přiznání a pomalu ty jdu do vězení. Je to pravda. Jestliže vás, já vám to ukážu v telefonu, jestliže vás vyzývají, abyste šla do práce, v sobotu jezdit, do čeho víc lidí přijde, dostanete od Uberu 1000 korun bonus, tak to je, nebo cena jízdného se zvyšuje na... To vůbec není ten startup, co měl začít. To je ta spolujízda tady to. Tady jako, já nevím, jestli si myslíte, že nás tady takhle zavřete a že zítra nepřijdeme, no tak já nevím, jako...
tady platí Hranec za letiště. My tady platíme 60 000 měsíčně, aby jsme tady mohli stát a ty lidi tady nabírat. A tady je nikdo, kdo je prostě černý. Nemá živnost, nic neplatí, ani nic. Jsou tady Arménci, Ukrajinci, ani povolení nemají. Pomalu. Jsou tady na černo. Už jsme tady, už jsme. Nevím, ať přijede z magistrátu, Adriana Krnáčová nám to vysvětlit, ne? Ani nevylezla. Schovala se. Běžte na chodník. Rozumíte mi? Jestli ho vyřešíme. Vy půl zůstaňte na chodníku. Jménem zákona vám říkám, zůstaňte na chodníku. Díky. Se zjeli, jak ho budou řešit teda. Jo, řešej, jo, domluvou. No, ale, no, no. To je paráda. Policie České republiky vás jménem zákona vyzývá k dodržování zákonů České republiky a zákonných norem. Jste povinni se řídit pokynů policistů. V případě neuposlechnutí víze se vystavujete zákroku policie České republiky s použitím donucovacích prostředků v důsledku vašeho protiprávního jednání a dalšímu postihu v rámci zákonných norem. Halo! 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 Ukaži to na aplikaci, ukucijel! No, jako kdyby hrála Baník se Spartou, vole. To je potřeba vyřídit na ministerstvu dopravy. Jde toho člověka vejít. Auto, co to vypadá tam na dobra? Jo, tady nebude druhé otravovat.
To je otázka ministerstva dopravy, aby povolila tady ten způsob dopravy. Nikdo nebude tady obtěžovat druhé lidi, viděl, to je vystrašený ten člověk. Ten člověk je úplně vystrašený. Vlastně nikdo nebude tady nějaké lidi obtěžovat. Jsme to zvědali, vlastně. No tak nech to obtěžuje, neobtěžujte ho. Pane Macro, vy jste policejní prezident, nebo? Ne, jestli máte potřebu, že jsme tam Já jsem ho teď konzekoval. Pan Babiš tady zavedl EET, elektronickou evidenci tržeb, kterou se každý občan musí držet. A řidiči Uberu jsou absolutně nekontrolovatelní, neodvádí daně, neplatí sociální, neplatí zdravotní. Tohle si myslím, že by neměl být problém jen taxikář, ale každý občan, který dodržuje pravidla a ústavu a zákon České republiky. Proto máte nějaké dotazy? Máme. Můžu se zeptat, pokud budu mít jako taxikář splněna všechna povolení, budu mít všechny razítka, budu mít všechno, co potřebuju k tomu, abych provozoval taxislužbu a budu jezdit Uber, bude vám to vadit? Ne, nebude nám to vadit. Pokud budeme dodržovat stejná pravidla, jako máme my, tak nám to vadit nebude. To znamená, jaká pravidla? Pravidla, jak jste přesně říkal, budu mít zkoušky, budu mít zažnutou kartičku, budu mít taxametr, budu mít auto označené jako taxi, tak nám Uber vadit nebude. Bude to klasická konkurence. Bude to klasická konkurence, konkurence byla, je a bude nám Uber jako Uber nevadí. Nám vadí to, že Uber obchází naše české zákony. To nám vadí. Zákony. Já jako taxikář musím splňovat nějakou vyhlášku. Vyhláška znamená mít taxametr, ten taxametr musím mít odsejchovaný, musím ho mít oklombovaný metrologií, tím, že mi měří, že to měří, měří dobře. Musím platit sociální zdravotní pojištění, musím odvádět daň, musím platit hlavně silniční daň, kterou musí platit účastník každý, dejme tomu pekař. Pekař peče housky, má k tomu dvě dodávky, s těma dodávkama ty housky rozváží. Jako podnikatel České republiky musí za to auto zaplatit silniční daň. Jako každý taxikář. Uber ne. Řidiči Uberu tohle se neplní, neplatí, jsou to sice 3000 korun ročně, ale když je tady zaregistrováno 2700 řidičů, Uberu krát 3000, už jenom tohle si myslím, že je docela nemalá část. Je rozdíl mezi tím, když spáchá dopravní nehodu se zákazníkem taxikář nebo Uberista? Ano, je v tom zásadní rozdíl. Taxi má taxi pojistku, tím pádem chráníme svý zákazníky v autě. Stane se nehoda, zákazník má výhled, s kým jede, je chráněný pojistkou, když se mu stane úraz, nevyvoženou, na všechny je pojištění. Řidič Uberu tuhle pojistku nemá. Řidič má klasickou pojistku na motorové vozidlo a zákazník chráněn není tak jako taxi. Budeme v protestu pokračovat. Dneska dáme paní Kráčový ultimátum, aby celou situaci vyřešila do páteční 3. hodiny odpoledne. Pokud se tak nestane, pokud nezačne opravdu jednat a řešit. Co chcete tedy po paní Kráčový? Aby vyřešila situaci kolem Uberu. Je on nelegál, nic jiný. Aby ho přiměla k tomu dodržovat zákony České republiky, anebo se Uber zastavila, dokud se nevyřeší problematika toho, jestli celá ta problematika, nic jiného. Ale něco... zákonnou moc ona nemá, ale se paní Kráčová nemá zákonnou moc, ale ona je ta, která dělá vyhlášku, městskou vyhlášku a městská vyhláška upravuje. Magistrát hodí, že vyhlášku zakázat činnost společnosti nejde zakázat činnost společnosti, dokud k tomu nebudou přistupovat jako legální taxislužby. Oni stále tvrdí, že to je spolujízda. Tady vidíte jasně, že se spolujízdou to opravdu nemá vůbec nic společného. Kdyby to byla spolujízda, nikomu by z nás nevadila.
tisku zdání, to klasický to, že si přes aplikaci objednáte, když ten přijede do bodu A, za úplatu u vás vyleze do bodu B. Podle mýho názoru a podle názoru všech taxikářů není spolu, nemáte se spolu nic. Dobře, a co budete dělat teda, když to nesplní paní Krnáčová? Když to paní Krnáčová nesplní, my chceme opravdu jenom, aby hájela práva občanů České republiky. Teď nebudu opravdu jenom za taxikáře, že nám taxikářům vadí Uber. Nám taxikářům nebo Uber, že nám vadí Uber tím, že je levnější. Uber je levnější z toho důvodu, že nedodržuje pravidla, který by měl. Když se budu chovat jako Uber, tak samozřejmě budu moct jezdit taky levněji. Ale o tom vlastně to ani není. O ceně, jestli je levnější nebo dražší, jestli my jezdíme za mým nebo za víc. Je to o tom, že oni ty pravidla nedodržují a měli by dodržovat jako každý občan České republiky. Legislativní zákon, prostě je to jasně daný a měli by pravidla platit pro všechny stejně. Co budete dělat? Vy jste říkal, že máte připraven nějaký pokračovací akce, tak jaký budou? No, večer paní Krnáčová teď dostane teda, nechci to říct tak, jak to říkám, ale je to bohužel tak ultimátum, do páteční třetí hodiny nic s tím udělat a pokud nic neudělá, tak přestane, tak vyhlásíme generální stávku. To znamená, že budou blokády silnic, nebo co? Ano, blokáda komunikace. Které? Kde? To upřesníme v tiskovém prohlášení. To bude večer v tiskovém prohlášení. Večer v pátek, anebo? Dneska večer ještě. A kdo to vlastně tady organizuje? Kdo to je? Co to je za lidi? Jsme taxikáři spojení pod sdružením taxikářů. A vy jste mluvčí teda? Ano. Já jenom za to svým sdružení českých taxikářů. A vy, vaše jméno poprosím? David Bednář. Mě říkáte, ta dnešní akce tady, v podstatě jste zastrašovali zákazníky. Já myslím, že jsme někoho nezastrašovali, upozorňovali jsme zákazníky, že chtějí využít nelegální přepravce tady vlastně v Praze. A jak se díváte na to, že jste občas polepili i auto, který vlastně nepatřilo ani Uberu, ani žádný jiný taxislužbě, ale byl to prostě člověk, který jsem bohužel někoho dovez. Víte co, já myslím, že to tak nebylo úplně, ale situace už je napjatá, opravdu nám dochází všem trpělivost, je to, pokud jsme to nechci někomu udělali, samozřejmě je to omlouváme se za to. Že chceme na ně upozorňovat a samozřejmě, když vidíme nějaký auto, který přiveze lidi, ne, vždycky je to dobrý, to já neříkám. A mrzí nás to, nechceme to, nechceme s někým mít konflikt, nechceme opravdu nikoho zastrašovat.